Tak a konečně se dostáváme k modelování. Tady vidíme základní obrazovku programu SketchUp. Tady jsou textové příkazy a tady jsou jejich grafické ekvivalenty. Já je v rychlosti proběhnu. Tady ten nástroj slouží pro výběr objektů, tady ten pro vybarvování nebo texturování, tady ten pro mazání, tady to je kresba čtverců, čár, koleček, oblouků, trojúhelníků, čár jaksi plynulých. Tady ten nástroj slouží pro posouvání hran a bodů, tady ten pro posouvání celých ploch, pro natáčení jednotlivých objektů, tady to slouží pro takovou, v podstatě to převede dvojrozměrný objekt po křivce, tady to je pro zvětšování objektů, nebo respektive jejich stran, tady to je pro zvětšování, měnění velikosti jejich částí, tady máme měřítko, kótovací nástroj, úhloměr, tady je nástroj pro otáčení obrazovky, čili ten předvedeme si, vyberu nástroj pro otáčení obrazovky, zmačknu levé tlačítko myši a celá scéna se natáčí. Nástroj pro posuv, můžu posouvat. Co je zajímavé, je, čemu slouží kolečko myši. Pokud já zmačknu při libovolném nástroji kolečko myši a pohybuju myší, celá scéna se otáčí. Stejně tak, pokud si něco v rychlosti nakreslíme, tak točením kolečka myši oddaluju nebo přibližuju scénu. Ukážeme si, jak se mažou objekty. Pokud vyberu třeba plochu a zmačknu delete, smažu to, hrana, delete, mažu, nebo jde použít tady ta guma, v podstatě smažu to taky. Tak se vrhneme asi do vytváření objektů. Začneme tím, že uděláme podstavec, nějaký obdélník. Tady vidíme jeho rozměry 16x12 metrů, to nás teď v podstatě nezajímá u toho prvního objektu, protože pak si tu velikost jednoduše srovnáme. Máme podstavec, tady vybereme tenhle nástroj, tím děláme třetí rozměr. Tím je vlastně základ pro tu skříň hotov, takže já zvolím soubor import. Tady už mám připravenou texturu té skříně. Tady je důležité použít jako texturu. Open. A máme ji tady. Můžu si vybrat, na kterou stranu to chci dát. Vybírám tuto stranu. Třeba takhle. Tady vidím, že mi to nějak nevyšlo. Mám dvě možnosti. U toho prvního objektu je to jedno. Tam si to můžu přizpůsobit tak, že vyberu tady ořejšek a přizpůsobím si to takto. Se přiblížím, tak můžu pěkně si pomoct. Druhá možnost je ta, že ťuknu pravým tlačítkem myši na stranu, která je už otexturovaná a vyberu Texture Position nebo pozice textury. Tady vidím základní bod té textury. Tady ty dva body nejdou používat pro Train Simulator. Tady ten bod, když uchopím, tak můžu mít měřítko a můžu tu texturu natáčet. Tak, takhle se mi to líbí, zmačknu Enter a textura je na tom povrchu. Teď použiju nástroj pro vybarvování. Zmačknu tlačítko Alt na klávesnici a naberu si tady tu texturu a dám ji na tuhle stranu. Tady zase vidím, že ta textura vlastně pokračuje. No, to, co skončilo tady, pokračuje tady doleva. Aby to možná bylo vidět pěkně, kdybych já to takhle posouval. No, to tam vlastně pokračuje. Ještě uděláme ořejšek rovnou. Tady zase vidím, že jsem se netrefil, tak si vyberu tenhle nástroj. To.
Tady ten bok neměl svoji texturu, vůbec nemá, protože to nešlo z té strany vyfotit. Čili tam asi na to posunu na tu texturu z toho boku, z opačné strany. Já mám pocit, že si z toho stejně nikdy nevšimne. Tak, máme v podstatě hotovo. Model je otexturován. Co teď? Teď ta velikost. Tady vyberu metr a podívám se, jedu nahoru a tady to vím, že je 2,20 metry. V současné době mi to ukazuje tady, že to je 12,72 metrů. Takže já zvolím první bod, druhý bod a teď, aniž kamkoliv ťukám myší, tak rovnou napíšu 2,2 a Enter. A tím vlastně jsem řekl, že tady ta okotovaná vzdálenost od tohohle bodu sem je 2,20 metry. Značnu OK a model se mi správně změnil. Když se můžu podívat, okotovat si to 2,20 metry. Je ještě dobrá kontrola. Tady je podívat se, které části toho modelu nejsou otexturované. Je to ta spodní. Ale tu stejně nepotřebujeme, tu nikdy nikdo neuvidí, tu bude stát na zemi. Takže tu smažu. Vyberu ji, tady si vezmu pro výběr, dám značku tlačítko Delete a ta spodní stěna je pryč. Další věc, co je potřeba, tak je nadefinovat, z jaký vzdálenosti je ten objekt viditelný. Jako to je malá krabička, která by zbytečně ten Train Simulator zatěžovala, že kdyby ho musel vykreslovat z velké vzdálenosti. Takže nejdříve si tady nadefinujeme všechny lody, které pro ten celý model budeme potřebovat. Já si myslím, že třeba 200 metrů bude dobrý, čili přidám si 200 metrů. A teď mám vybraný všechny stěny, takže ťuknu pravým tlačítkem myši někam, vyberu MSTS lot, 200 metrů update. A tím vlastně je hotovo. Model je připraven na export, takže dám plugin Train Simulator Export a vyexportuju to do adresáře Shapes. A už to tu teda mám, protože to je druhý pokus. Nazvu to screen.s, dám save. Ještě mi to chce vytvořit defaultní SD file, ten si nechám vytvořit, protože ten obsahuje jednak informace o texturách, jednak velikosti toho objektu. A je hotovo 10 polygonů, protože polygony jsou trojúhelníky, takže máme 5 stran, takže 5x2 je 10. Tak objekt je uložen a můžeme ho poslat staviteli tratí, anebo si ho zkusíme dát sami do nějaké trati.